Zdravím! No, takže tady jsem já u svého prvního videa a omlouvám se za ten malý zvuk v pozadí a tady to je mapa, kterou jsem si stáhnul. Je krásná. I když stáhla, kdybych ji postavila, tak jsem úplně super borec. No tak vás tohle mapou provedu. Tržnice. Tady je takovej parčík malej, zámecký, teda královský. No a tady je hrad a tady kostel s hodinama. Hradní věže. Kovárna. Tady je cvičiště pro vojáky. Umývárna pro vojáky teda. Cvičiště pro vojáky to bude někde venku. Parchment. Někdy tady byl kupec. Kupectví. Zombík mě nepřestane otravovat. No. A teďka do vesnice. Tady nevím, co je tohle. Obytné chatky a mlejn, obilí. Všechno to vyrostlo. Takový zřícený hradby. Aha! Další obilí. No. Tady korzár nějaký. No je vidět, že to je korzár. Tady postavili nějakou horu. Je vidět, že to museli dělat přes Bortedit, ne? A mazat to. Jo, ty zvuky v pozadí. No tak. Tady moc dobrý výhled není, ale kdyby to bylo trošku blíž, tak vidíme celý hrad. A i s tou vesnicí. A nebo to je tím renderem. Čekat, mám moc... Aha, já ho mám zmenšený, ten Minecraft. Takže... Render... Controls. Farm mám. To je divný. Mám lagy. Takový lag. No a ještě tady bylo něco. S těma lagama se nedá. No jo, to je asi tím mobilem, no. Jo. A tady takovej malej důl. Důl se můžete jít kouknout sami, protože já vám to mapu dám do popisku. Nebo nevím, jestli ji najdu. Ještě. Když nebude v popisku, tak vám dám net, na kterém si to můžete stáhnout. A na rozloučenou se projedeme ve vozejku.
těma dolama. Jedem. No, honem. Jedeš jak šnek. Konečně. Takový TNTčko a po cestě bych to zapálil, ne? No, každopádně. No, tak já se s váma pomaličku rozloučím, tak se mějte, ahoj.